ozývám se po době, která byla jako náročná a završila teda spíš to náročné období. Naposledy jsem kameru zapla snad před 14 dny, ale měla jsem předchystaná videa na YouTube, takže vlastně vyšla mi zrobí dvě videa. To jsem dobře udělala, že jsem se předtočila, protože pak už to jelo. Pokud jste tu noví, tak vítejte, moje jméno je Tereza a v pracovním čase se věnuji propagaci knih. A ve volném čase knihy píšu, když tento rok jsem si dala pauzu, ale knihy jsou jako něco můj svět. Moc krát děkuju za nové odběry, já si jich moc vážím a jsem ráda, že vás tu přibývá. Mám za sebou tak jako spousta knižních nadšenců veletrh Svět knihy, kterého jsem se vlastně poprvé v životě účastnila pracovně. Já jsem z toho měla opravdu hrachy, protože je to velká věc a já mám navíc na starosti bestsellerovou autorku Julii Kaplinovou. Předpokládám, že většina z vás a většinou z vás, myslím ženy, protože mě z 99% sledují ženy, ji asi znáte, protože u nás se proslavila sérii Romantické útěky a vlastně vyšla Vila v Itálii, což je 11. díl a chystá se, nebo autorka právě dopisuje díl, který se bude odehrávat v Praze, což se všichni strašně, strašně těšíme. No a já jsem teda cítila trošku velkou odpovědnost a tlak, který jsem si teda vytvořila asi sama na to, že to autorka bude v Praze, protože nás poctila vlastně návštěvou na knižním veletrhu. A já jsem s ní strávila de facto celý pátek, když to přeženu. Ale ten den vlastně, já jsem se nakonec na ní strašně těšila, protože o ní se říká, že je hrozně fajn baba, což můžu jedině potvrdit, paní Kaplinová. Prostě úplně skvělá ženská na pohodu. Vlastně mi to strašně usnadnila. A já jsem pro ní dopoledne uspořádala o tom, kde bydlela, takový malinkatý press day, takže přišly dvě novinářky, udělali se rozhovory, bylo to moc příjemný. A já, když jsem tak poslouchala Jules, tak jsem si říkala, to je tak příjemný poslouchat, protože ona mě hrozně jako uklidnila nejenom v tom, že ten den proběhne v pohodě, protože proč by ne, všechno bylo perfektně připravený, ale vlastně v té její názory a pohledy na věc ve mě vyvolaly takové jako, mi dobře prostě, ona prostě mě připravila moc hezký den. Když jsme skončili ten prezdy a na chvilku jsem se od nich odpojila, tak jsem si říkala, kdybych na ten veletrh šla pěšky, jako z té Nerudovky. Byla jsem v Nerudově ulici a to jsem si říkala, půjdu přes Pražský hrad a spadnu do Stromovky. A proč ne? A udělala jsem to a vlastně jsem po cestě natočila jedno takový krátký video, který jsem teďko vložím. Baby, read the fine print, I've got baggage and it's all Gucci, don't get too attached to me. Everybody act like the answer, one love like in the movies, wasting precious time. Není úplně obvyklá, abych se zachycovala během pracovního procesu, ale dneska je pátek. Já mám dneska takový fakt dlouhý den, protože na Svět knihy dorazila Julie Kaplinová, což je autor, kterou mám jakoby na starosti, co se týká propagace. Jsem pro ně uspořádala takový malinký press day, který máme teďko za sebou a paní Kaplinová byla strašně milá, takže za ní spadnul takový ten prvotní stres, nicméně ještě nás čeká jako kus práce, velká autogramiára na stánku, takže si tu energii nějakou musím schovat, ale bylo to neuvěřitelně zatím milý. A jsem vlastně moc ráda, že jsem měla tu možnost být přísedící u těch rozhovorů s novináři a kolikrát to, co řekla, mě samotnou jako autorku velice zasáhlo, velice jsem se v tom poznávala, velice jsem s ní v některých věcech souzněla. A bylo to opravdu moc milé, jakoby ženské povídání. A ze kterého jsem si dneska odnesla jednu takovou její větu, že když se k lidem budete chovat hezky a usmějete se na ně, tak oni vám to oplatí. A je to tak. A mě to hrozně pomohlo, protože poslední týdny a měsíce byly takový hektický a někdy je hrozně fajn vykročit z té komfortní zóny, když se člověk toho bojí, že to bude náročný den, stresovat se tím dopředu, přitom kolikrát není ani důvod, prostě ten den proběhne jako každý jiný. Teď jsem chytrá, kdybyste mi to řekli včera taky, ale je fajn si poslechnout lidi někdy, kteří už mají nějaký odstup a je to přesně tak, protože lidi mají ty opičí buňky a když jste smutný, tak lidi z vás taky budou smutní, když jste naštvaní, lidi se vás budou bát, protože když jste naštvaný a když jste veselý, tak lidi vám to oplatí a budou taky veselý, nebo je aspoň přimějte k úsměvu, takže paní Kaplinová určitě byla jako ženská, teď ji hodnotím jako ženskou, neskutečně jako přirozená, fajná. Ona o sobě tvrdí, že je hrozně nudná a obyčejná, ale já tu obyčejnost na lidech miluju, protože obyčejní lidi a obyčejný život umí nabídnout velice neobyčejné věci. Tak toliko vstupa, já letím přes Letnou na výstaviště
na veletrh a tam zůstanu až do večera. Pejsek přišel přesně v ten pravý moment, že když si o nás vždycky slyší, že povídám a je hrozně zvědavá, co se děje. Nicméně já jsem třeba na psího pejska, ne že neměla čas, ale moc jsem jí nevídala. A furt jsem chodila do práce vlastně, že i víkend byl díky světu knihy pracovní. Ale mě to vlastně jakoby nevadilo, protože je to jednou za rok a já jsem si z toho veletrhu odnesla vlastně strašně hezký pocit, takže to bylo skvělý, ale chtěla jsem říct, že právě v tomhle má Jules jako velkou pravdu, to, co zaznělo v tom prostřihu, že jsem se zamyslela nad sebou, jak kolikrát se tvářím. Přemýšlím a pak se hrozně jakoby divím, že nepřichází takový jako ten pocit, který bych chtěla. Jsem se vzpomněla na jeden takovej test, já nevím, jak se ten test jmenoval, ale dělali jsme ho s kolegyní, která tehdy studovala vlastně MBA, a byl to takový jako test na osobnostní rysy a myslím, že měl ukázat jako silné slabé stránky, které mám. A já vím, že mezi těma slabýma stránkama mi vyšla právě laskavost, že bych měla být víc laskavá. A najednou prostě jsem to měla slyšet znovu. Já jsem si teda udělala fakt hezkou procházku, kdy já jsem se šla takhle projít do centra Prahy během dne. Mně došlo, že vlastně jakmile skončil covid a svět se zase vrátil do starých kolejí, tak jsem přestala mít chuť vůbec chodit do centra Prahy na procházky, protože prostě to město už se ovládlo ten turismus v tak nekontrolovatelné míře, že vlastně to není žádný požitek. Nicméně tím, jak jsem tam dlouho nebyla, třeba na Pražském hradě, fakt, já vůbec nejdy jsem byla na Pražském hradě, to je jedno. Ale prošla jsem to prostě, prokličkovala jsem těma skupinkama, vlastně to nebylo tak strašný, protože bylo pořád ještě dopoledne. A byla jsem trošku zklamaná, že tam jsou zavřený takový ty zahrady, jaký letohrádek svatý Anny, tak se to nedá projít, nevím proč. Tak jsem to prostě prošla a vlastně tam jsem potom v těch chodkových sadech něco natočila. A vlastně jsem zjistila, že ta Praha je fakt strašně malinkatá. Za chvilku jsem byla na Letní a na Letní jsem si dala takový jako rychlej oběd, který mi hrozně bodnul. Potřeba jsem něco výživného, co mě jako zahřeje a udělá dobře, abych měla dostatek energie, nechtěla to nic těžkého, protože jsem před sebou měla pořád ještě strašně moc hodin, které byly intenzivní a byly, protože když Jules dorazila na veletrh, tak vlastně byla hodinová beseda, kam šlo mraky lidí a bylo to super, ona byla skvělá, jsem se chvilku až dojímala, až jsem zapomněla, tam jsem pracovně. A pak byla vlastně dlouhá autogramiáda na našem stánku, která vlastně byla skoro 3hodinová. A já musím říct, že obdivuju všechny jako ty fanoušky její, kteří byli ochotní si to vystát v tom strašném vzduchu, protože to v té hale nebo v tom obrovském stanu už potom bylo poměrně dost dusno, nebylo to moc příjemný. Ono to vůbec bylo taky bouřkový dny. Mně to uteklo hrozně rychle. A obdivuju teda jako paní Keplinovou, jak se moc věnuje svým fanouškům. Prostě fakt byla tak skvělá a já jsem z toho dne, zejména díky tomu, to ní měla z celého toho veletrhu hrozně dobrý pocit. Hrozně dobře se to prostě povedlo a lidi byli spokojení. A pak už jsem byla další dny, tuším, nebo ten i v sobotu jsem byla na kase a to už bylo horší, to byl trošku fičák, navíc se mi tam neudělalo chvilku dobře. Už jsem byla vyčerpaná, ale to jsem ještě nevěděla, že to asi proto, že na mě prostě něco lezlo. Jak asi opadnul ten stres, to nejhorší, nebo to nejlepší jsem měla za sebou, podařilo se, tak prostě mě to tělo mě zradilo. A já jsem vlastně 2 dny potom ulehla s tak vysokými horečkama, že jsem se to jako ulehla očima. Vypadala jsem příšerně úplně, fakt na mě by se dalo grilovat. Ty horečky nešly srazit dolů. Já už jsem trošku propadala palice, že skončím jde ve nemocnici. Musela jsem se švihnout 3 denní antibiotika. To nemá už cenu to teď jako oplakávat. Prostě se stalo, stala jsem ráda, že mě líp. A že můžu normálně fungovat. Nicméně, už jsem si řekla, fakt jako a dost, mám pokrk už těchhle pocitů vyčerpání toho, že vlastně pak padnu za vlas, buď se mi seknou záda nebo něco, že buď něco dělám špatně, asi určitě, a nebo by se taky spoustu věcí dalo změnit jakože systémově, prostě si je zjednodušit. Ono to nejde vždycky hnedka, ale je důležité si to fakt uvědomit a já cítím, že tam ten potenciál pro změnu je, aby si něco ulehčit, odlehčit. Protože já mám pocit, kolikrát, že mi praskne hlava, asi v ní nosím příliš mnoho věcí, tak si musím fakt už jako po tom roce, co v té propagaci těch knih jsem, si myslím, že je na čase, aby jsem si v tom udělala jako fakt pořádnej
pořádek. Musím to dnes nějak dotáhnout, aby to nebylo takhle jako takovýhle výkyvy, protože nějak cítím, že tělo si žádá, aby jsem si spoustu věcí jakoby urovnala. Já myslím, že mi rozumíte, prostě beru to jako projekt číslo jedna. Nastavit si nějaký procesy daleko, daleko líp, než jsou. Nicméně stejně další prioritou se stejným číslem si myslím je fakt si jako už nějak odpočinout. Protože ten na první pololetí bylo pro mě opravdu hodně náročný, protože tam bylo hodně, hodně práce. Takže mám před sebou léto, kdy to zase nebude tak ostrý a právě budu mít prostor pro to si spoustu věcí ujasnit, dostat se do té pozice, že mám konečně jako nadhled a můžu se nadechnout, jako vyskočit z té krabice plný chaosu a tlaků, protože mě tam jako není dobře, tak kdy jindy než v létě, kdy těch titulů zase tolik jakoby nevychází, což neznamená, že jako nemusím nic dělat, musím, ale potřebuji si odpočinout a vzít si dovolenou. A já jsem si fakt říkala minulý rok, minulý leto, že si potřebuji v létě vzít 2 týdny dovolené po sobě. Tady jsem to bude takovej knižní, ne takový, ale určitě. Nejenom, že s knihama pracuju, ale mnohé z nich, se kterými pracuju, taky čtu. A musím tady vyzvihnout jednu. Je to hrozně jako zvláštní kniha, protože i velice neotřela svým námětem. Hlavní hrdinka, která vraždí v náměsíčnosti, si myslím, je něco, co jsem ještě nečetla. Jednoznačně vás to chytne od první stránky, dost tomu pomáhají krátké kapitoly, takže to má jako fakt spát, jedete. Já jsem tady knížku vlastně začala číst, jsem jezdila vždycky na ten veletrh pracovně a byla jsem hrozně naštvaná, že musím vystoupit z té tramvaje a jít pracovat, protože jsem si chtěla číst dál a chtěla jsem vidět, jako, jak to všechno dopadne. Což jsem musel udělat trošku oslý můstek, že druhá polovina té knihy už pro mě byla trošku zdlouhavější. Já už jsem byla netrpěla, už jsem si říkala, já už chci vědět, jak to dopadlo. A potřeba jsem víc udržet pozornost, aby jsem se nestratila v tom. Je to takový trošku náročnější čtení, protože je tam spousta jako psychologie a tak dále, ale jako pořád si myslím, že ta kniha měla spát určitě a ten konec mě jako trošku rozsekal. Jako bylo to nepředvídatelné pro mě. Ale jako fakt dobrý, na to, že ta autorův debit dobrý, já bych to trošku zkrátila prostě. No. Kdyby mi to zkazilo dojem z celé knihy, to absolutně ne. Takže doporučuji ano o. A potom, co mě úplně dostalo, byla vypravěčka s Osvětimi. Tam je to hrozně těžký v tom, že i když je ta hlavní postava fiktivní, tak se ale potkává se skutečnými osudy, lidskými osudy, který poznamenali prostě nacisti. Takže opět se otevírá židovská tematika, holokaust. A ta hlavní hrdinka se dostane do Osvětimi, což je vlastně vyprávění až té druhé půlce knihy, tam se ocitneme s ní v tom táboře. A ta první půlka knihy je o tom, že ona byla velice nadějná mladá spisovatelka, ale tím, že nacisté prostě už od nějakého roku 42, že zaváděli restrikce pro židy, možná že dřív a v tom roce 42 už oni nemohli jezdit ani na kole, jí nemohli vycházet knihy, bylo tam spoustu omezení a v Osvětimi vlastně vypráví v těch lágrech prostě příběhy, smyšlené fiktivní příběhy, které pomáhají těm ženským, kteří tam s ní jsou, prostě přežít psychicky ten teror a kolikrát v těch nejmeznějších situacích je učila se představovat, že jsou v nějakém příběhu, v nějaké situaci jiný, že jakoby unikali do jiného světa. A no, síla, jako fakt se nakonec neubránila se za. Thank you.
Thank you.